18. kolo uzavře duel Mladé Boleslavy a Slovácka, tedy týmů, které po zimní přestávce vstoupily do jarní části dobrými výkony i výsledky. Slovácko doma přehrálo Jablonec, Boleslav uhrála cený bod v Liberci. V dnešním duelu bych se přiklonil na stranu domácí Mladé Boleslavy, která disponuje přeci jenom lepším a zkušenějším kádrem. A v její prospěch hovoří i poslední zájemné výsledky. Kurs na vítězství domácích je 1,57 k 1. Již jsem zmínil, že poslední vzájemné ligové i pohárové duely vyšly jednoznačně lépe mladé Boleslavy. V šesti zápasech šestkrát zvítězili středočeši. Navíc Slovácko dokázalo v těchto zápasech střelit pouhý jeden gól. Dnes by tedy Moravané mohli být opět střelecky na prázdno a bukmejři Saskabetu vypsali zajímavý kurz 2,25 k jedné právě na příležitost, že mladá Boleslav v dnešním utkání uhájí čisté konto. Při sásce na větší či menší počet branek bych opět vyšel z posledních vzájemných střetnutí, ve kterých moc golu nepadalo. Určitě bych se tedy dnes zaměřil na kurz 1,9 k 1 na maximální počet v futkání. A samozřejmě také na podstatně zajímavější kurz, že dnes uvidíme maximálně jeden gol nebo dokonce žádný. Pro ty, co preferují vyšší kurzy, je tu tedy hodně zajímavá nabídka Saskabetu 3,6 k 1 právě na tuto možnost.